Posilovat nebo uvolňovat? To je otázka téměř jako být či nebýt. V tomhle seriálu kraniosakrálního a biodynamického poznání se budeme nořit do tajů toho, jak to má lidské tělo, možná v tom hlubokém přesahu i do té lidské mysli, protože nelze oddělit mysl a tělo. Doslova je to jeden celek, který se navzájem ovlivňuje. Je to jeden celek, který vytváří naše emoce, naši osobu jako takovou. Je to něco, co je tady pro nás, aby jsme mohli v tomhle světě interagovat, aby jsme ho mohli vnímat právě přes to tělo, přes ty smysly. A my se tady budeme potkávat u určitě mnoha dílů, které vám rozšíří ten pohled na to tělo. A já vám tady chci ještě říct, že bych byla opravdu moc ráda, abyste nezůstávali u pouhého filozofování, ale praktikovali věci, které si tady budeme ukazovat, zkoumat, předkládat, aby to poznání, které vlastně pramení z té mojí kraniosakrální osteopatické praxe, které je pravdou pro mě, se stávalo i pravdou pro vás, protože vám v lesčem pomůže s chápáním vašeho těla, s tím, jak někdy jdeme proti tomu, jak někdy tomu tělu chybí úplně základ vlastně věci, které pro svůj život potřebuje. Takže pojďme si říct, jestli posilovat nebo uvolňovat. Možná ta otázka je špatně položená. Možná by správně mělo být, co udělat jako první? Posilovat nebo uvolňovat? Pojďme se zaměřit, pojďme se podívat na ten obrázek, který tam máte a vidíte vlastně pohnutí té základny, my bychom řekli toho sakra, té pánve, té vlastně, řekněme, dna pánevního lordózu, určitě páteře, skoliózu páteře. A teď vlastně, co vidíme? Vidíme i šipky, jak takové hnutí středu, to slova, působí a jak vlastně působí i na naše kolena, působí na horní hrudní apendituru a teď se budete možná hodně divit, ale působí i na kosti lebky. Když budu taková přesnější a budu mluvit naprosto z mé praxe ze života, pokud dostanete sádru na nohu, dolů, tak byste řekli, že vám to neovlivní zbytek těla. Ale pravda je úplně jiná. Za dobu, kdy máte sádru, se začne posunovat úplně jinam těžiště. Tělo se začne přizpůsobovat, protože to pro něj není vlastně něco, co by bylo na chvilku. Je to nějaké omezení. A tomu omezení se vlastně to tělo začíná pozvolna pomaličku vlastně přizpůsobovat a říká se tomu vývojová asymetrie. Ta vývojová asymetrie začne vlastně v prazákladu vznikat právě takovýmhle způsobem, že je tělo někde v tom pohybu omezeno. A teď velmi dobře poslouchejte, když máte tu sádru na noze, tak za tu dobu, co ta sádra tam je, tak se nám v 99% případů ze 100 dojde, řekněme tohle, vyosení nebo pohnutí těch os nebo disbalance třeba, která tam vzniká, až do spánkové kosti na protilehlé straně. Jsem celý svůj život učená v biomechanice. Biodynamika je částí biomechaniky a ta biomechanika nám říká něco o tom, jak naše kosti plují v těch měkkých tkáních, že klouby jsou od toho, aby se to otáčelo, že svaly jsou od toho, aby se to pohybovalo a my je naprosto mylně
vlastně označujeme za to, co drží ty věci na svých místech. Dnes už známe 19, dokonce 21 v posledním vlastně článku publikovaném, myslím, asi před měsícem bylo, že těch tkání, které se dají označit za fasciální, vlastně dneska je 21 různých druhů pojiv, tedy velmi různorodý materiál od tuhých vazů až vlastně po cytoskeleton, který je součástí každé buňky a drží vlastně její tvar, drží tvar jádra. Dokonce se vyskytuje i v jádru samotné buňky a vlastně dělá to, aby buňka neimplodovala, tedy se nezhroutila sama do sebe. Takže vidíte, jak ty pojiva, tedy fascie, jsou všude, jsou nesmírně důležité a doslova ta jejich funkce je držet všechno na svých místech. A teď, když tohle víte, teď se podíváte na ten obrázek, tak vám začíná být jasné, že pokud budete posilovat dříve než uvolníte, tak jenom prostě posílíte strukturu držení, která tam je. A zase začnu, nebo řeknu vám jeden velmi dobrý příklad. Moje paní ekonomka, která mi dělá účetnictví, přišla a říkala, hele, půjdu na operaci kolenou, nebo kolene. Ono mě vypadává, prostě najednou i zatuhne v nějakém pohybu a já se prostě nemůžu najednou pohnout. No a já na ní koukám a říkám, hele, přijď ke mně, uděláme jedno kraniosakrální ošetření a podíváme se na to, o čem to je. Protože já většinou nedávám nebo nerada dávám rady od stolu, ale ráda si vlastně sáhnu na ten fasciální matrix, na ty osy. Podívám se, jak to tělo je vlastně biomechanicky postavené. No a vlastně to tělo bylo velmi podobně postavené, jako máte tady toho panáčka, vlastně toho kostičkáře, vlastně z těch kostí postaveného panáčka a bylo rotované na jednu stranu a otáčelo se a vlastně váha celého těla spočívala na jedné noze primárně a vlastně celá osa těla byla, řekněme, do takové té vrtule, což je nejčastější a nejvíce se to vlastně ukazuje právě, nebo vychází to z toho těla právě v těch kolenou, tohle špatné držení vlastně toho celého těla. Je většinou způsobené nějakou, řekněme, mechanickou věcí, jakože třeba v rámci ekonomie prostě přenášíte spisy zleva doprava pořád, jo? Vždycky něco naťukáte na počítači, vezmete vlevo, vrátíte doprava a je to prostě takový ten stereotypní pohyb. Takže je velmi dobré si uvědomit vlastně soustažnosti a důležité je, aby řekněme i ta rehabilitace už pochopila, k čemu co slouží, k čemu jsou fascie a k čemu jsou svaly. Proto tady dávám do éteru vlastně tohle moje pracovní poznání, aby to mohlo posloužit mnohem více lidem. Tak a teď si sedněte tak, aby vám bylo příjemně. Doslova zkusme nebo zkusíme se orientovat právě k těm osám. Zkusíme si vlastně navnímat osy našeho těla. Takže si zkuste pohodlně sednout a povolte zbytkové napětí. Povolte ho tak, aby vám bylo příjemně, ale nehroutila se osa těla. Teď si zkuste vědomí posunout do pánve a uvědomte si, jestli cítíte napětí nebo uvolnění, jestli cítíte rovinu. Teď zatněte konečník a uvědomte si, že tam někde vychází ta středová osa a míří vzhůru. Prociťte osu, která vede páteří. A teď se jenom na chviličku zaměřte mezi levou a pravou mozkovou hemisféru. A děláme to většinou tak, že si dáme do levé hemisféry číslo. Takže doleva přineste se teď do vašeho leva
A promítněte si tam číslo 1. Doprava si dejte písmeno A. A teď hledejte střed mezi. A tam je doslova tkáň, která přináší vzruchy, která u Einsteina byla velmi silná, takový ten most, to propojení mezi levou a pravou mozkovou hemisférou. A teď jenom propojte ten zatnutý konečník právě s tímto bodem. A dostaneme 8. A teď udělejte jednu důležitou věc. Velmi jemně si zkuste strčit prostředníčky nebo ukazováčky do vašich uší a nacvičte rovinu. Zkuste vnímat, jestli vaše prsty, když byste je propojili z toho levého do toho pravého ucha, jestli ta rovina je rovně. U mnoha lidí je nevyvážená poloha té spánkové kosti, která nám ale ukazuje nevyvážení zbytku těla. Takže když dáte ty prstíky do oušek a teď se budete snažit mentálně je propojit, protože ty prsty mají tendenci v té energii elektromagnetické se spojovat a vytvářet jednu osu. A ty prsty nám dokážou vlastně něco říct o té ose. A ta osa může být pohnuta nahoru dolů nebo předozadně. Takže ty možnosti disbalancí jsou tam v mnoha směrech. Takže zkuste teď na chviličku si prostě tuhle osu navnímat, zjistit. Tak. Už byste měli mít jasno. Pokud jasno nemáte, je opravdu velmi vhodné obracet pozornost k tělu a vlastně vrátit tomu tělu to vědomí. Doslova, jo? My někdy bereme to vlastně vědomí z toho těla a primárně ho vlastně soustředujeme ven. Soustředujeme ho k tomu, co děláme, k tomu světu, k tomu, co nás láká. A tím nesmírně oslabujeme tělo. Proto vlastně jogíni všichni a ta kraniosakrální terapie také vede pozornost zpátky do toho těla. Zpátky do propojeností a vlastně síly těch vnitřních mechanismů toho těla. A tělo má svoje vědomí, ty buňky se mohou propojovat. Já už jsem tady na mnoha místech mluvila o tom, že vlastně kdo projde kraniosakrálním výcvikem, takže vždycky má vlastně po nějakou dobu, řekněme, úplně volný kraniosakrální systém, který rytmicky pracuje a vlastně je to o tom, že se pak lépe to celé tělo v té komunikaci propojí. Jo? A teď pojďme si vlastně mluvit dál o těch osách. Teď jsme provedli nějaké zkoumání, nějaké cvičení a třeba jste došli k tomu, že jste rovně, gratuluju, někdo prostě jste zjistili, že jste hnutí někam nějakým způsobem, dá se s tím nádherně pracovat a my si určitě tady povíme, jak vlastně postupovat v těch osách dál a jak i pouhým skutečným záměrem my můžeme vlastně si ty osy nechat doladit a vlastně nechat vyplynout, řekněme, to lepší provázání toho těla. Ale měli bychom si říct, že je to proces. My totiž v téhle společnosti vždycky všechno chceme rychle. Teď a hnedka. Dobře, pokud to chcete teď a hnedka, běžte k nějakému velmi zkušenému osteopatovi, k někomu, kdo dělá kraniosakrální osteopatii. On vám s tím pohne, určitě vyladí ty osy, protože dokážeme povolit tu fasciální tkáň. Dokážeme to za opravdu jako krátkou dobu, ale teď poslouchejte, tím se nic neřeší. A proč? Protože vy máte nějaké pohybové návyky, máte, řekněme, nějaké postoje životní, které vám vytváří nějaké postoje, řekněme, toho těla.
Ta důležitost spočívá v tom, aby jsme odhalovali, jak učit nervový systém. To znamená, že vlastně nejdříve my bychom měli si dát nějaký čas, řekněme třeba půl roku, na uvolnění fasciální tkáně v těle. Dělá se to myofasciálním uvolněním, hlavně tedy těch tří příčných fascií. Určitě doporučuji dojít si na nějakou dobrou kraniálku, kde vám uvolní kost křížovou, protože kost křížová se dneska ukazuje jako alfa, omega, řekněme toho, aby mohl ten kraniosakrální systém toho mozkomíšního moku právě zdravě proudit, aby byl silný, aby v té dynamice měl tu sílu a aby se síla bránice přenášela přes kost křížovou až do spodiny lebeční a rozkmitávala vlastně kmit té tvrdé pleny míšní, která vede vlastně jako srpkovitá plena uprostřed. Ta dělá tu, řekněme, dynamiku, ale je závislá na tom, kolik té síly se předá přes právě rozkmit toho mozkomíšního moku tím srdcem a dechem. Takže když budu teď mluvit o tom, že je to nějaký proces, ten proces má nutnost, aby byl trvalý, něco naučit ten nervový systém. A víte, že my stojíme doslova proti vytvořeným vzorům, proti něčemu, co tam se tvořilo dlouhou dobu. A proto bychom ani neměli chtít, a teď opravdu poslouchejte, neměli chtít rychlou změnu. Rychlé změny nejsou většinou trvalé. Pokud neodhalíte příčinu. Pokud odhalíte příčinu a jste ochotní a schopní ji odstranit, tak pak je i po jednou ošetření kraniosakrálním ten systém schopen se poučit, vlastně ty struktury se proměnily, ty fascie se hnuly, ty osy se pohnuly a pak je docela velká možnost toho, že už ty věci zůstanou prostě lépe. Takže asi si myslím, že jsme si vysvětlili, že je vlastně primární a nejdůležitější nejdřív uvolňovat, abyste neposilovali to, co tam je. Takže to uvolnění na začátku přes fascie je alfa omegou a teď co je problémem vlastně v tom fasciálním uvolnění? Že vše je provázané. To znamená, když máte jeden jednolitý pytel ještě se strukturou 3D, tak vždycky, když někde budete mít jeden tah, jo, to je biomechanika, to prostě vždycky v tom těle takhle je. Že když něco někde je natažené, jo, tak něco někde bude stažené. Natažené, stažené. Jo? Takže si představte nějaký pytel, který prostě všechno prostupuje. Dokonce obepíná každé jednotlivé svalové vlákenko. A bude někde prostě to natažený a bude to mít nějakou svoji maximální protaženost, tak někde to musí být zase nahyčmaný, prostě stažený. A takhle se hodně často chová třeba dno pánevní. Jenomže my si vůbec neuvědomujeme, že o rozkmitu dna pánevního rozhoduje bránice, tedy dech. Proto ať je to yoga, ať je to kraniosakrální terapie. Já jsem vždycky s lidmi začínala sledováním dechu. Toho, aby se rozvolnily všechny struktury, které vlastně nám drží bránici. Ta bránice se potom trénováním vlastně toho plného dechu začne pomaličku stabilizovat. Začne si vytvářet dobré vlastně vzory a začne sílit svaly. Jo? Takže kdybyste zase posilovali bránici a ona nebyla uvolněná v tom svém držení tak, jak má být, neměla ten svůj dobrý životní prostor a takovou tu dynamiku, kterou potřebuje, tak vy zase budete akorát posilovat disbalanci. Proto to uvolňování fasciální té oblasti, kterou potřebujeme posílit, je prostě alfa omega. A teď se zaměřím na páteř. V páteři vede durální vak, v tom durálním vaku nám proudí mozkomíšní mok, máme tam míchu a ten durální vak funguje jako gumička, na který jsou navlečený korálky těch obratlů. A když tahle gumička je stažená,
Tak prosím vás, když budete doposilovávat páteř, tak zase všechno úplně špatně. Takže vlastně protokolární kraniosakrální terapie postupuje formou protokolu, který projde celé tělo a rozvolní i třeba ten durální vak. Alfa a omegou je uvolnění tří příčných fascí, tím uvolníte plné proudění dechu. Proto třeba kraniosakrální yoga velmi dobře pracuje na tom, co normální jogin v uvolnění dělá mnoho let. Tak kraniosakrální yoga to zvládne za 3 měsíce. Za 3 měsíce jste schopni, když budete chodit na kraniosakrální jogu a vlastně budete si uvolňovat 3 příčné fascie, tak se uvolníte do toho plného dechu a vlastně připravíte ten hudební nástroj na tu pranajámu. Zajímavé je, co tady pořád všude opakuju a budu to opakovat a už jsem opravdu velmi zase dlouhá v tom povídání, protože je to možná na několik kapitol, ne na jedno povídání, ale vlastně jak důležité je, aby ten dech měl ty 4 fáze, aby měl nádech, zádrž, výdech, zádrž. V těch zádržích se dostává vazorelaxant, oxid dusný, do tkáně, tam, kde má být, a relaxuje tu tkáň. Takže vy vlastně, pokud vám chybí pauzy v dechu, tak vám chybí uvolnění doslova. A teď úplně to zakončím dneska, protože to povídání už je hodně dlouhé a těch informací je opravdu hodně pro vás. Tak určitě udělám další díl, ale zakončím to tím ještě takovým postřehem. Lidé, kteří jdou po svalech, jsou hmotaři. Oni nejdou po energii. Pokud pochopíte, že gro je vrátit se do zdrojové síly, do síly těla, do proudění, do plného proudění toho fasciálního matrixu, do plné vitální síly, tak to je to, proč vlastně řekněme, uvolňujeme. Pokud jdete za tou hmotou, i svalovou, tak jdete za tou hmotou. Jo? Čili nejdete za pravdou. Jdete za hmotou těla, která, jo, je super doposilovat si, když jsem uvolněná, tak prostě jogou a řekněme úplně na ten závěr, že ta kraniosakrální yoga velmi pracuje s funkční silou, což znamená, že vlastně vy nepotřebujete vytvořit svaly, které mají velký objem, ale vy potřebujete vytvořit svaly, které mají velmi dobře propojenou tu práci svalovou. To znamená, že ve chvíli, kdy sval nepracuje, tak není napjatý, prostě nepracuje. A ve chvíli, kdy na něj přijde ta jeho práce v tom řetězci svalu, tak prostě začne pracovat. A to je pak takový pohyb, který vlastně nepředpokládá ty velké svaly, ale velkou sílu v nich. Velmi dobrou spolupráci těch svalových vláken. Jo, velmi dobrou spolupráci těch svalových řetězců, kde se všechno děje přes ten střed, přes řetězce, které jsou nám vkládány, řekněme, od malička, kdy se vlastně snažíme postavit, snažíme se udržet hlavu. Jo, prostě to všechno je v nás, řekněme, úplně zapnuto a pak to začneme prostě ochuzovat, začneme se méně hýbat v tom pohybu, začneme upřednostňovat nějakou jednu třeba stranu těla, jo? Ale dost už. Já bych tady mohla povídat hodiny, víte, že já jsem vždycky v těch mých přednáškách taková důsledná, že se vám snažím říct úplně všechno, pak vy nemáte ani otázky, takže klidně mi pište otázky, které máte. A já slibuju, že do příštího dílu dám alespoň 3 techniky, kterými si můžete velmi dobře povolit ty nejdůležitější šrouby, které nás vlastně utahují do toho napětí a které jsou právě soustředěny ve dně pánevním společně s kostí křížovou, v bránici je druhý takový velký mechanismus šroubový a v záhlaví nebo v těch svalíkách tady na té šíji a na sednutí té hlavy vlastně na ty naše záda, na tu páteř. Takže o tom zase příště.